Pane Fialo, jak prosím vás vnímáte český justiční systém? Já ho vnímám jako soustavu nekončících zvráceností a systém zajišťující dobrou obživu těm, kteří v něm pracují, bez toho, že by měl vůbec nějakou reálnou vazbu v současnosti na společnost, které má sloužit. Obávám se, že se do tohoto stavu dostal tím, že ta transformace justice žádná neproběhla a že ta justice zůstala v podstatě na úrovni toho totalitního státu. A dneska ty totalitní praktiky předvádí dál a má pro ně daleko širší pole působnosti, než měla v té takzvané první totalitě, nebo teda před rokem 89. To je moje osobní zkušenost. No, na to se chci zeptat, jakou máte osobní zkušenost s českou justicí. Udělal jste například vy sám nějaký skutek, čin, za který byste měl být podle práva stíhaný a trestaný? No, já se domnívám, že neudělal a ty zkušenosti s tou justicí jsou katastrofální. Já myslím si, že mohu velmi dobře dokumentovat právě na svých případech to, proč je justice přetížená. Protože minimálně v 5, v 7 případech mých trestních kauz se stalo to, že jsem byl z něčeho obviněn, pak jsem byl teda stíhán, pronásledován, souzen, odsouzen. Pak ten rozsudek někdo zrušil, většinou to byl teda nejvyšší soud. V civilních kauzách teda ta opatrovnická kauza dospěla do Štrasburku a tam to napadl Štrasburský soud. A úplně stejný úsilí potom ty soudy věnovaly té nápravě. To znamená, kdyby vůbec nebyli bývali začínali, tak neměli co napravovat. Takže moje zkušenost je taková, že oni vytvoří nějaký stav bezpráví, ten potom pracně a po dlouhé době začnou korigovat a tím si jaksi vystačí a živí se na dlouhé měsíce a roky dopředu. Tato osobní zkušenost, to vaše, si myslíte, že se dá generalizujícím způsobem převést na justici jako celek? Určitě, určitě. Zejména potom v případech, kdy ten dotyčný jaksi se nehodlá smířit s tím, co je mu předkládáno jako spravedlnost, ať už to jsou teda nekončící průtahy po dobu, já nevím, 5-10 let, anebo teda zjevně zvrácené křivé rozsudky a začne proti tomu nějakým způsobem brojit a stavět se a organizovat, řekněme, nějaké hnutí, tak to je potom pro tu justici nepřítel číslo 1 a v podstatě vyvolává tyhle konflikty s ním neustále dokola a v podstatě si tak dokazuje vlastní moc, což jak si pro státní aparát dokazovat si moc na občanovi, si myslím, že je zbabělost. No. Abych si upřesnil oblast, řekněme, toho trestního práva, o které se teda bavíme, jakých činů, skutků se tyto případy zhruba týkají? Tak naprostá většina z nich pramenila ze snahy domoci se prosazení rozsudku Evropského soudu pro lidská práva, který mi v roce 2006 dal za pravdu. A ta justice na to reagovala tak, že nereagovala vůbec. Tvrdila, že prostě pro ně je to nezávazné doporučení, že se tím zabývat nemusí. Ze začátku mi dokonce tvrdili, že to je ve francouzštině, že tomu nerozumí. Pak už byl teda oficiální překlad na stránkách Ministerstva spravedlnosti, ale s nima to jaksi nějak nehlo. No a já jsem pořád čekal, kdy jak si ten případ zrevidují, tak jak jim ta mezinárodní smlouva ukládá a kdy se teda začne v té věci něco dít a oni to odkládali, vymlouvali se jeden na druhýho, tenhle soud to nemůže udělat, to musí udělat tenhle soud to taky nemůže udělat, takže když tohle trvalo asi 2 nebo 3 roky, já jsem zjistil, že dobrovolně nebo jaksi sami od sebe ten rozsudek nikdy nezrevidují nebo ten případ neotevřou, no tak jsme potom v dubnu 2008 zablokovali tu jednu jednací síň Senátu Městského soudu v Praze a tu soudkyni, která předsedala tomu senátu a evidentně dokonce ani neznala, kde ten Evropský soud pro lidská práva sedí, tak jsme jí zbavili funkce tím, že jsme jí teda předali nějaké rozhodnutí s tím, že už nemůže soudit, protože takováhle úroveň je nepřijatelná i v české justici. A tím se ty problémy v podstatě začaly stupňovat. No a... Promiňte, já se omlouvám, že vám skáču do řeči, chcete tím říct, že vy jste... zbavili soudkyni... Ano. S odvoláním na článek 23 listiny základních práv a svobod, který vám říká, že po vyčerpání všech zákonných prostředků můžete použít všechny prostředky, které vedou k nápravě nebo k prosazení toho zákonného stavu, tak my s odvoláním, respektive když říkám my, tak myslím teda občanské sdružení K213, tak jsme se na tento odstavec listině základních práv a svobod odvolali a vystavili jsme jí listinu o tom, že s tímto právním vědomím prostě soudit nemůže,
protože to uráží jaksi důstojnost těch účastníků řízení. Nemluvě o tom, že neplní svoje základní povinnosti, protože ten mezinárodní rozsudek je pro ně závazný a jsou povinni ho vykonat. A pokud ona ať už to neví, anebo to ignoruje, tu povinnost, tak prostě neplní svoje povinnosti soudce. No, tak to jsme jí předali a následovalo to, že jsme byli zadrženi a to byla vlastně jedna z těch prvních kauz, která se projednávala, co by blokáda v trestní věci, teda tehdy před obvodním soudem pro Prahu 2. Další trestní kauza potom byla v souvislosti s exekutorem Pospíchalem z Nymburka, kde jsme natočili to, že ten exekutor jednoho z mých kolegů napadl přímo v úřadu toho exekutora a sebral mu mobilní telefon, když ho natáčel, což teda podle naší kvalifikace je loupežné přepadení, protože když já někoho přepadnu na ulici, seberu mu mobilní telefon, tak to je loupežné přepadení. Natačeno to bylo, byl toho dokonce redaktor ČTK, který se netajil tím, že je ochoten to kdykoliv dosvědčit. A my jsme teda podali trestní oznámení na státní zastupitelství v Nymburce a trvali jsme na tom, aby tuto trestnou činnost vyšetřilo. A státní zastupitelství v Nymburce to odmítalo vyšetřit, že to prostě dělat nebude a že žádný trestný čin se nestal. Přitom byl zdokumentován, znovu opakuji, bylo to nahráno, ten videozáznam je do dneška k dispozici. No a my, když jsme zjistili, že státní zastupitelství nelze donutit k tomu, aby konalo to, co konat má, tak jsme ho na podzim roku 2008 zablokovali. To znamená, že jsme se postavili do vchodu, ty státní zástupkyně jsme ráno nepustili dovnitř a úplně stejně jako na tom městském soudě jsme těm, které teda pod tím byly podepsány, pod tím, že prostě odmítají toho exekutora stíhat, tak jsme jim předali ta rozhodnutí občanského sdružení o tom, že je zbavujeme funkcí státní zástupkyně. No. A dlouho se nedělo nic, rok a půl se nedělo, teda na místě nás samozřejmě sebrala policie, až už byla v dostatečné přesile, odvezla nás k soupisu nějakých teda podání vysvětlení a protokolu, které policie teda běžně standardně shromažďuje nebo vyplňuje. A rok a půl se nedělo nic a po roce a půl dostal k řešení tento případ soudce Koudelka v Kladně a z ničeho nic jsem se ocitnul ve vazbě. A byl na mě teda předtím vydán zatýkač, takže rok a půl se nic nedělo a já aniž bych věděl, jak si s čím to souvisí nebo proč státní orgány tak postupují, tak naraz jsem se ocitnul ve vazbě na Ruzyni. No a při tom dávání do té vazby jsem se toho soudce zeptal, protože on jako vazební důvod uvedl to, že si nepřebírám poštu. A já jsem si poštu přebíral, zeptal jsem se ho, jestli má pro mě teda nějaký dopisy. Jestliže tvrdí, že si nepřebírám poštu, tak jestli má nějaký nedoručený dopisy, že bych si je teda převzal na místě. Řekl mi, že žádný dopisy nemá. Ale že mě přesto dá do vazby, protože si nepřebírám poštu. Tak jsem se ho zeptal, jestli náhodou není blázen, protože tohle vysvětlení prostě není vysvětlení normálního člověka. No, to trestní stíhání v tom roce 2010 skončilo tak, že z vazby jsem byl po 69 dnech propuštěn s tím, že vazební důvody tam žádné nikdy nebyly. Trestní stíhání bylo o 2 měsíce později zastaveno s tím, že žalovaný skutek, to znamená ta blokáda státního zastupitelství v Nymburce, že není trestným činem, že by maximálně mohl být posouzen jako přestupek a bylo to postoupeno městskému úřadu v Nymburce, který nikdy nerozhodl o tom, že to byl přestupek, takže v podstatě se nestal ani trestný čin, ani přestupek. A bylo mi teda vyplaceno sice malé, ale přece jenom nějaké odškodné za tu vazbu, za těch 69 dní ve vazbě, konkrétně to bylo 300 korun za den. A následně rok a půl od těchto událostí na podzim roku 2011 jsem byl obviněn z pohrdání soudem, které mělo spočívat v tom, že jsem se toho soudce Koudelky zeptal, jestli není blázen náhodou při tom dávání do vazby. Takže to bylo na podzim roku 2011, pak to trestní stíhání, jak probíhalo, okamžitě na mě nařídili znalecký posudek, jestli nejsem blázen. To ku podivu, při každém trestním stíhání pořád dokola musím prokazovat, že nejsem blázen. A byli dokonce tak drzí, že já jsem totiž v roce 2012 v červnu podstoupil operaci srdeční chlopně a to poměrně jako akutní věc, protože jsem ztratil vědomí na nádraží a upadl jsem prostě do bezvědomí a musela mě teda jaksi sanitka rychle odvést na urgentní příjem nemocnice a zjistilo se, že teda ten stav srdeční chlopně ohrožuje můj život a že prostě musím bezodkladně podstoupit operaci. No takže tu operaci jsem podstoupila, proč o tom mluvím, protože v době, kdy jsem byl operován, kdy jsem ležel den po té operaci na nemocničním pokoji, tak mě neustále obtěžovala policie a chodila mě přepadat dokonce do té nemocnice.
že jsem se nedostavil k tomu psychiatrickému vyšetření. Jo. Takže oni se potom diví, že já o nich někde řeknu, že jsou hovada nebo prostě nějaký ostřejší výraz, že použijí. Ale tohle jsou způsoby, které jsou naprosto srovnatelné skutečně s postupem gestapa, protože mě třeba po té operaci 14 dní jsem tuším ležel v nemocnici na nějakém tom urgentním oddělení a poté mě převezli do lázní Poděbrady, což je okres Nymburk, a nymburská policie dělala to, že mě přepadala v těch lázních. To znamená, člověka po operaci srdce, který měl problémy s chůzí, který měl problémy se nadechnout, doktoři to potvrzovali, že v podstatě každý takovýhle akutní stav ohrožuje můj život, moje zdraví trvale a prostě, že má mít bezpodmínečně klid, a proto jsem v těch lázních, že jo. A jako policii nebylo za těžko mě v těch lázních chodit přepadat prakticky denně. Obtěžovali tam teda mého spolubydlícího na pokoji, když nesehnali mě, neustále tam volali, a to v podstatě kvůli tomu, že jsem se 2 roky předtím zeptal soudce, jestli není blázen. Jo. Takže pak proběhlo teda nějaké přípravné řízení, pak podali obžalobu a tu obžalobu podali k okresnímu soudu v Kladně. Ten soudce Koudelka mezi tím z toho Kladna odešel soudit na krajský soud v Praze, takže pokud vím, tak dneska soudí na krajském soudě v Praze. V Kladně proběhl proces v podstatě s předem jasným závěrem, že jsme se dopustili pohrdání soudem, nebo já jsem se dopustil pohrdání soudem, a že za to dostanu 5 měsíců nepodmíněně, což schválně jsem si nechal vyjet statistiku z Ministerstva spravedlnosti, jestli tento trestný čin je stíhán a jak je stíhán a jak je odsuzován. A z té statistiky, já ji teď nemám před očima, ale je k dohledání na našich stránkách nebo na stránkách našeho sdružení, tam se to dá velice snadno přečíst. Ten trestný čin pohrdání soudem nebyl vůbec řešen nepodmíněnými tresty, dokonce i podmínka tam byla naprostou výjimkou. Jediný trest, který se tam uděloval, tak byla pokuta. A hlavně to pohrdání soudem tam bylo kvalifikováno jako opakované maření soudního jednání, zejména ze strany soudních znalců. To znamená, když třeba soudní znalci nebo svědkové se opakovaně nedostavují k soudu a ten soud nemůže proběhnout, tak to, že je pohrdání soudem, plus teda hrubé chování k soudu, ale zase s tím, že vůči podezřelému byly použity mírnější prostředky, to znamená, má být vyzván, aby zanechal svého jednání, má mu být případně uložena pořádková pokuta, zvyšující se pořádková pokuta a tak dále. A teprve, když tohle všechno nevede k nápravě, tak musí být upozorněn, že by se mohl dopustit spáchání trestného činu pohrdání soudem, a teprve potom lze to jednání považovat za pohrdání soudem. Zpět k tomu roku 2010, kdy k tomu mělo dojít, ten Koudelka nejenom, že mě neupozornil na žádné pohrdání soudem, ani mi žádné pokuty nedával, dokonce ani tehdy nepodal trestní oznámení. To trestní oznámení bylo podáno zase až o rok a půl později, kdy mu zřejmě došlo, že by teda mě mohl za něco stíhat, a jaksi kdy měli evidentně ta kladenská mafie, tím myslím teda pracovníky kladenského soudu a státního zastupitelství, měli evidentně vztek, že tohle trestní stíhání jim nevyšlo a já jsem z toho vyšel jaksi očištěn a ještě mě museli zaplatit náhradu škody, byť teda směšnou, tak se prostě rozhodli, že tohle není možný a že mě teda budou soudit za pohrdání soudem. No, takže rok a půl poté, co se to stalo, tak šel Koudelka zřejmě nebo státní zástupkyně podat trestní oznámení, že já jsem pohrdal soudem, přitom když mě Koudelka dával do vazby, a skončilo to teda těmi 5 měsíci nepodmíněně v Kladně, což bylo na podzim nebo těsně před Vánoci roku 2013. Pak se táhlo nějak to odvolání a nakonec bylo nařízeno v srpnu 2014, odvolací jednání na krajském soudě v Praze, přičemž těsně před tím odvolacím jednáním, ale předtím hlavně, než mi to vůbec dali vědět, jsem měl úraz oka a byl jsem doma teda s úrazem oka, nemohl jsem chodit na světlo, nemohl jsem chodit do prašného prostředí, prostě ten doktor mi jednoznačně řekl, že kromě zatemněné místnosti nemám vycházet ven. Takže to jsem oznámil tomu soudu, tomu to bylo samozřejmě úplně jedno, ten si to klidně projednal i beze mě a ten trest potvrdil. No a já jsem proti tomu podal dovolání, to dovolání se teda v současných dnech řeší, není mi známo nic o tom, že by bylo vyřešeno nebo že by bylo nějakým způsobem rozhodnuto. Nicméně je skutečností, že od toho srpna 2014 existoval pravomocný vykonatelný rozsudek krajského soudu na 5 měsíců nepodmíněně za pohrdání soudem v Kladně. A přišla mi výzva k nástupu trestu, která byla podepsaná nějakou úřednicí z kanceláře. Protože trestní řád jednoznačně určuje, kdo může podepsat výzvu k nástupu trestu, a že to je pouze a výhradně předseda senátu, tak jsem tu výzvu vrátil zpátky s tím, že je neplatná,
A pokud teda mě chtějí vyzvat k nástupu trestu, tak ať to učiní procesně platným způsobem. To znamená, že předsedkyně Senátu, což byla nebo je soudkyně Hauptmannová, tak ať to laskavě podepíše a pošle mi to. A to se nikdy nestalo. Tohle bylo někdy v září, říjnu 2014. No a teď máme teda konec března 2015, to znamená uběhlo dalšího půl roku. A já 17. března, bez toho, že by mě teda byl vlastně 18. března, 18. března, bez toho, že by mi byla doručena ta platná výzva, zjišťuji, že jsem v celostátním pátrání policie a zjistil jsem to tak, že mě policie prostě přijela domů přepadnout, že jo, začali tam skákat na branku a snažili se dostat dovnitř. Teprve potom jsem začal pátrat po důvodu této jejich aktivity a zjistil jsem, že od 17. března, tedy den předtím, že jsem byl dán do celostátního pátrání jakožto hledaná osoba, přičemž já se denně prakticky pohybuju na soudech. Pokud někdo zná stránky K213, je tam po pravé straně přehled soudních jednání. Tam je přesně v který den, na kterém soudě budu, v kterou hodinu, v které jednací místnosti. Takže se asi dá těžko říct, že jsem osoba, která se skrývá nebo která by byla nedostižná. Žádnou výzvu jsem nedostal, předvolání jsem nedostal, dopis jsem nedostal. V době, kdy vyhlásili to pátrání, tak neexistoval jediný nepřevzatý dopis, který by mě byl adresován. Takže já prostě na tohle jednání státních orgánů, justičních státních orgánů, zůstávám zírat s úžasem, protože znovu mě, ačkoliv teda tu jejich špatnost už hluboce znám, tak mě znovu vždycky dokáží přesvědčit, že dna nebylo dosaženo a že pokud jde o jejich špatnost, tak je nikdy neradno podceňovat, protože je ještě daleko horší, než si teda většinou dokážeme představit. Takže to je současný stav. Zeptám se ještě na to policejní pátrání po vás jako hledané osobě. Tam je vždycky standardně uveden důvod, ta příčina. No, to je další věc. Samozřejmě, já když jsem se díval do té policejní báze těch hledaných osob, tak mě zajímalo, proč teda jsem v tom pátrání, protože já jsem skutečně neměl potuchy, proč bych tam měl být. Jestli někdo mě z něčeho obvinuje, tak bych to měl poslat teda dopisem, teprve kdybych ho nepřebíral, nedostavoval se a tak dále, tak je samozřejmě možno, jak si přistoupit k těmto opatřením, ale znovu opakuji, já jsem osoba, která se pohybuje u soudu denně a je známo kde. Je známo moje bydliště, všechny dopisy převzatý, takže já jsem prostě nechápal ten důvod toho policejního pátrání nebo téhle, řekl bych, brutální zastrašovací akce. A zajímavé samozřejmě bylo i to, že ani v tom pátrání nebylo uvedeno, proč v tom pátrání jsem. To znamená, z čeho mě kdo podezřívá, nebo co se mnou má policie dělat, až mě teda dopadne. Takže považuji to prostě za akt evidentní pomsty, kdy cílem bylo vzbudit hrůzu, strach v člověku, který vůbec netuší, že je po něm vyhlášeno pátrání, aby byl zřejmě přepaden někde na cestě a způsobený mu co největší škody, přestože mu žádná platná výzva nikdy nebyla zaslána. K tomu mám doplňující otázku. Dá se předpokládat právě v souvislosti s tou výzvou, nebo výzvou s tou policejní akcí nyní, že abyste byl vlastně předán do výkonu trestu, jak to správně chápu, zda to souvisí právě s tím očekávaným teda výrokem toho nejvyššího soudu, zda teda potvrdí nebo může, ne? Může, samozřejmě. Je teda otázkou, pokud by to nejvyšší soud to dovolání chtěl zamítnout nebo ho zamítnul, tak je pro mě záhadou, proč mi to nedali vědět a proč mi to neposlali jaksi řádnou cestou nebo mé advokáce, která mě v téhle věci zastupuje, protože to je samozřejmě jejich povinnost. Spolu s novou a řádnou výzvou k nástupu trestu, s tím, že teda dovolání bylo zamítnuto a že tady mi posílají řádnou výzvu. To bych já očekával jako standardní jednání v právním státě. To se nestalo, nevím proč. Pokud nejvyšší soud to dovolání hodlá mu vyhovět, což samozřejmě já nemůžu vědět, říkám v tomhle okamžiku, neznám výsledek, pokud by mu hodlal vyhovět, no tak bych to chápal jednoznačně jako naschvál na poslední chvíli mě prostě dostat do výkonu trestu tak, abych si ten výrok toho nejvyššího soudu vyslechnul tam a pobyl tam aspoň do té doby, než mi to doručí nebo než to doručí té mé advokátce. Je to jednání, které nemá ani s právním řádem, ani s trestním řádem, natož pak se slušností cokoliv společného. Dobře, ale to, co teď říkáte, je vaše spekulace. To není spekulace, to je skutečnost, protože jejich povinnost je poslat mi řádnou výzvu, tu mi neposlali do dneška. A když už mě teda chtěli dávat do pátrání, tak si myslím, že to měli udělat tehdy, když jsem jim tu výzvu vrátil s tím, že je neplatná.
měli mi poslat novou platnou a když už mě teda chtěli hledat, tak mě měli dát do pátrání tehdy. Mimochodem nedávno jsem slyšel advokáta Sokola, který se k podobné problematice vyjadřoval v televizi a říkal, že běžně se posílají dvě výzvy. To znamená, není to asi povinnost soudu, ale povinnost soudu zcela jistě je, aby ta výzva byla podepsaná předsedkyní senátu, to určitě. A jestliže se běžně posílají dvě výzvy, no tak já se ptám, proč mi teda poslali jednu neplatnou a rovnou mě dali do pátrání. Dobrá, tak závěrem tohoto tématu nejste ochoten připustit, že mohlo dojít k nějakému běžnému lidskému pochybení na straně úředníka, na straně soudce, na straně pracovníka senátu. Víte, co u mě k běžným pochybením nedochází? To jsou všechno programové naschvály. Včetně celého toho trestního stíhání vždy si uvědomme, za co ten platný, pravomocný, dnes pravomocný teda trestní rozsudek je, že to je za dotaz na soudce, jestli se nezbláznil, za dotaz učiněný v roce 2010, tedy před 5 lety. Teď to bude přesně 5 let. Jako kdyby to bylo hodnoceno jako přestupek, jakože většina těch slovních výroků jako přestupky hodnocených jsou, tak je to dávno promlčeno a nikoho ani nenapadne se tím zabývat. Mimochodem, kdybych se zeptal, dejme tomu pracovnice přestupkového úřadu, jestli je blázen, myslíte, že za 5 let by mě za to někdo stíhal, podával na mě trestní oznámení a odsuzoval mě na 5 měsíců do výkonu trestu? To pochybuju. Díky tomu, že jste mě kontaktoval, tak jsem se o celé záležitosti dozvěděl a podařilo se nám společně nakonec vypátrat pomocí různých telefonátů, co se vlastně děje. Podařilo se zjistit, že máte nastoupit výkon trestu kvůli rozhodnutí právě z důvodu, který jste v předchozí odpovědi popsal, to znamená z důvodu pohrdání soudem jste obdržel soudní rozhodnutí, byť teda neplatné dle vašich slov, na nástup do vězení na 5 měsíců. Jak se rozhodnete k tomu postavit? S tím, že připomínám, že já jsem povinen vás vyzvat, abyste do toho vězení nastoupil, protože podle práva našeho, který tady teda máme v České republice, byste nastoupit měl byste tuto výzvu akceptovat. Víte, já bych se mohl ptát podle práva, proč bych si tuhle zvůli měl donekonečna nechávat líbit, protože mě někdo podle práva, nebo takzvaně v úvozovkách podle práva zavře, pak to někdo podle stejného práva zruší, pak mi někdo řekne, tak se suďte o odškodný. Když se soudím o odškodný, tak to stanovisko toho ministerstva spravedlnosti je, musím říct, naprosto nedůstojný, je urážející lidskou důstojnost. V podstatě se chovají jako kluci přistížení na hruškách, tvrdí, že ztratili spis, že o tom nejsou doklady, co jim neprokážete, to neexistuje. Takhle se prostě chová banda grázlů přistížená příčinu. Nikoliv státní orgán, který by měl reprezentovat právní stát. A nakonec dospějí k tomu, že vzhledem k tomu, že nemůžete prokázat žádný příjmy, takže vám zaplatí lístek na vlak nebo na autobus. No to jako tuhle šikanu není nikdo povinen si nechávat líbit do nekonečna. A já bych rád zdůraznil, že občané republiky, nebo teda i návštěvníci republiky, nejsou pokusní králíci k tomu, aby se na nich justice cvičila, jako co všechno vydrží a kolik těch zprošťujících rozsudků ještě musí absolvovat, než se někdo rozhodne, že teda buď to se prostě těm soudům veřejnost nějak masově postaví a vzbouří, anebo někdo z politiků nazná, že to je teda problém, který je potřeba řešit, protože je to problém zásadního charakteru. A když se na ty politiky podíváte, tak vidíte, že z nich prakticky o té justici do dneška neví nikdo nic. To bylo vidět, když, dejme tomu, prezident Zeman navrhoval Sváčka na ústavního soudce, z té jeho obhajoby, z té jeho argumentace. Mě udivuje, že Zeman třeba se rád vysmívá lidem, že jsou málo inteligentní, zatímco on je vzor inteligence. Mě udivuje, že při té své úžasné inteligenci, za kterou on se teda považuje, a při té době, po jakou v té politice je, to už jsou leta, že jo, kdy on teda v té politice vystupoval a ve vrcholných funkcích, že z těchto postů a za takovou dobu o té justici prakticky vůbec nic neví. To si myslím, že je svým způsobem symptomem neskutečné ignorance při všech těch kompetencích, které měl, tohle všechno nevědět nebo se o to naprosto nezajímat. To samé nedávno zaznělo z úst teda dnes bývalé ministryně Válkové na
adresu pana místopředsedy vlády dnešního Babiše, že o justici nic neví. No, to není žádné tajemství, to stačí, když prohodí pár vět tímto směrem a je naprosto jasno. A já se potom ptám, proč takováhle strana má teda rezort justice spravovat, když oni nic neví. Když kluk, který to má na starosti, to znamená ten nový ministr Pelikán, v podstatě přiznává, že nemá koncepci, neví, co s tím má dělat, a tomuhle člověku je svěřena justice jaksi k tomu, aby ji nějak zreformoval nebo přizpůsobil lidským vůbec potřebám. To mi připadá naprosto, naprosto neuvěřitelné a absurdní a bohužel tento stav se neustále prohlubuje a soudci, jakožto řekněme vlivná mocenská skupina těchto slabých nebo nicotných vedení ministerstva spravedlnosti samozřejmě masově a rádi zneužívají k tomu, aby prosazovali své parciální zájmy, jak jsme teď velice názorně viděli při dorovnávání takzvaném platů 3 roky zpětně a podobně. Nicméně dovolím si připomenout tu otázku. Vy odmítáte nastoupit výkon trestu tak, jak jste vlastně byl? Ano, já jsem na to v podstatě odpověděl tím, že proč by si měl člověk do nekonečna nechávat líbit tady tuhle tu zvůli. Já trvám na tom, že otázka na soudce, jestli není blázen, není trestným činem. Mám na to několik dalších rozsudků, kde ve velice obdobných kauzách, kdy jsem buď to teda měl nějaké poznámky k soudu, hodnotil jsem jeho, řekněme, intelektuální úroveň, jeho znalosti práva a tak dále, ne zrovna lichotivým způsobem, všechny tyhle výroky byly nakonec konstatovány jako přestupky. Takže já se ptám, jestliže máme jeden právní řád a jeden právní systém, jak to, že tahle otázka je kvalifikovaná jako trestný čin 5 let poté, co k tomu došlo. Vy český právní řád uznáváte, respektujete a nebo... Ano, já se o to rozhodně snažím a řekl bych, že ho respektuju teda podstatně víc než ty představitele justice, se kterými jsem zatím převážně, neříkám všichni, ale převážně přicházel do styku. Protože to, co já jsem zatím viděl, to byla snaha o překroucení právního řádu tak, aby jim vyhovoval. Což je právě to, co si myslím, že našemu právnímu řádu nesmírně chybí, to znamená trestný čin překrucování práva. Ten, kdyby existoval a jaksi uplatňoval se a v praxi z něho měli ti soudci respekt, tak jak je tomu teda v Německu, tak se domnívám, že tenhle stav by nebyl možný. Zmínil jste se o Německu. Jaká je teda situace podle vás v jiných zemích? Zda mají stejné či podobné problémy v justici? No já pokud vím a přiznám se, že jsem informován velmi kuse a velmi špatně právě díky té situaci, kterou mi ta česká justice neustále vytváří, takže nemám čas jak si soustavně sledovat situaci v jiných zemích a nemám vůbec čas na koncepční práci, protože prakticky nedělám nic jiného, než odrážím tady ty neustálé útoky, které se denně množí jak houby po dešti a řekl bych se vzrůstající naší jaksi popularitou těch útoků je čím dál víc. Takže já nemám konkrétní přehled o tom, jak vypadá dnes situace v Německu, v Rakousku, ve Francii. Ale z těch výstupů, co vidím, když vidím například na těch, teď třeba byla tisková konference ohledně toho pádu letadla v Alpách, mluvil tam francouzský prokurátor. Když se na toho člověka podíváte, to ani nemusíte moc dlouho přemýšlet, vidíte kultivovaného, inteligentního člověka. To samé, když jsou záběry třeba z Velké Británie, z anglických soudů. Ti lidi prostě mají určitou úroveň. Může se tohle říct o těch soudcích, kteří mě tady soudili v těchto kauzách za to pohrdání soudem. Jako ta soudkyně Hauptmannová z toho Kladna, která tady ten rozsudek vyřkla, to je prostě, lidi, co na tom soudě byli, tak ji hodnotili jako ženskou od plotny. A mě taky tak připadala. To jsou lidi, kteří nějakým naprostým omylem, nebo teda politikou předchozích vlád ještě za hluboké totality, byli dosazeni do funkcí, na které nikdy neměli, kam se nikdy neměli dostat. Byli tam většinou dosazeni jako nějaké dělnické kádry nebo jejich potomci, už třeba v druhé generaci, případně i ve třetí generaci. A jsou to lidi, na kterých na první pohled vidíte, že nemají dostatečné vzdělání, že i kdybyste do nich bušili to vzdělání od rána do večera, tak ho stejně nikdy mít nebudou, protože proto nemají smysl. Nemají cit pro právo a nemají odhad na situaci a odhad na lidi. A tyhle ty lidi jsou ti, kteří se odvolávají na paragraf o pohrdání soudem, protože pohrdat soudem můžete tehdy, když si to ten soud zasluhuje. Těžko pohrdat soudem, který obecně se těší vážnosti a úctě. A tu vážnost a úctu si nikdo nemůže získat paragrafem. Tu si může získat výhradně
výsledky své práce, způsobem projednávání, kladením dotazů, postupem prostě při vyřizování styčných kauz, ale určitě ne tak, že řekne, tady je paragraf o pohrdání soudem a vy mnou pohrdáte a já vás za to zavřu. No, doplním tu otázku konkrétně v zahraničí. S ohledem na to, co se všechno teda stalo vám konkrétně, tak v zahraničí se takové případy také odehrávají, že jsou tam, řekněme, fialové, kteří jsou, řekněme, pronásledováni nějakým soudcem, kteří se považuje natolik uražen a dehonestován, že pošle dotyčného na 5 měsíců do vězení a tak dále. Já o těchto případech nemám zprávy, takže podle mého názoru nejsou. Jsou tam samozřejmě justiční omily, jsou tam justiční přehmaty, ale tady bych velice dbal na to, nebo kladl důraz na to, rozlišit omyl od naschválu. To není to též. To je sakra rozdíl. To znamená, jestliže v zahraničí se dějí převážně justiční omily, a to se dějí, to o nich vím i v tom Německu, tak si myslím, že jsou tam eliminovány do maximální možné míry justiční naschvály. To je to, co u nás naprosto chybí. V jakém slova smyslu jsou ty naschvály justičního typu eliminovány v Německu? Jak to tam mají vyřešené? Já se domnívám, že ten právní systém je tam na takové úrovni, že kdyby se někdo snažil z řad soudců zneužívat svou pravomoc k tomu, aby pronásledoval některého svého, řekněme, osobního nepřítele nebo jenom osobu, která se mu nelíbí, která je mu nějakým způsobem nepohodlná, notabene nepohodlná, protože v jiném řízení třeba na ní narazil a ona se vyjadřovala tak nebo onak, tak by v té justici prostě neobstál. To si myslím, že by ho buď to někdo rychle zarazil, anebo by ho teda rychle pohnal před nějaký kárný senát, protože vytvářet kauzy jenom proto, abych měl koho stíhat, nebo abych mohl stíhat konkrétní osobu, vymýšlet si důvody, to se domnívám, že v justici, která podléhá kontrolním mechanismům, není možné. A problémem naší justice je, že nemá kontrolní mechanismy, respektive ty oficiálně deklarované naprosto nefungují nebo jsou naprosto neúčinné a ty lidi v té justici necítí žádnou kontrolu nad sebou. Můžu to ilustrovat na tom nedávném případu soudce Čonky z Prahy 6, kde to, co vychází najevo, to svědčí o naprostém rozvratu a rozkladu, protože kdyby tam nějaký kontrolní systém byl, tak toho Čonku museli zachytit už dávno, že neplní svoje povinnosti, že má úžasný průtahy, že se nedostavuje k jednáním a ne, že to zachytí až někdy, já nevím, po 5 letech, kdy těch průtahů jsou mračna prostě na stolech nevyřízený, celá jeho zavalená kancelář, kam on nikoho nepouští, že jo, a tak dále. Ale ještě zpět k tomu Německu. V Německu myslíte si, že oni mají jiný přístup teda k tomu, jakým způsobem dozorují své soudce různých stupních toho justičního systému? Promiňte, a ještě k tomu doplním, mluvám, že vám skáču do řeči, že je tedy nějak trestají přímo konkrétně, že jsou například pohnáni k nějaké i právní odpovědnosti, k trestní odpovědnosti? Já pokud vím, tak v Německu, ale už je to zase asi 10 let stará kauza, byly spory o tom, do jaké míry respektovat nebo zda respektovat nebo nerespektovat rozsudky Evropského soudu pro lidská práva. Úplně tatáž situace, jako je do dneška v podstatě v České republice. V České republice vám 30-letý soudce obvodního nebo okresního soudu, to znamená ten nejobyčejnější z nejobyčejnějších, klidně řekne, že on má svůj právní názor a názor soudu pro lidská práva ho nezajímá. To se domnívám, že kdyby udělal v Německu, tak skončí. No, to prostě není možný. Byla tam kauza, respektive ta situace se tam vyvíjela podobně, protože lidé jsou v podstatě stejní a tu tendenci ke zneužívání pravomocí, když ty pravomoce mají, tak mají obecně. A proto ty kontrolní mechanismy jsou tak důležité. V Německu došlo k tomu, že stejně jako tady, že nebyly respektovány rozhodnutí Evropského soudu pro lidská práva. Prostě bylo vydáno několik rozsudků ze strany SLP a nebyly v praxi naplňovány s tím, že konkrétní soudci konkrétních soudů řekli, že prostě na to mají jiný právní názor a že se tím řídit nebudou. Došlo to tak daleko, že se to teda řešilo na nějaké úrovni Rady Evropy nebo na úrovni mezinárodní. Německo muselo přijmout opatření, aby tomuhle zabránilo, protože samozřejmě spadá do oblasti judikatury Evropského soudu, stejně jako Česká republika. A ta opatření učinila, ty konkrétní soudce pohnalo k odpovědnosti. Pokud vím, tak od té doby tam existuje paragraf o překrucování práva, což je trestný čin, který může být spáchán pouze soudcem, nevím, jestli státním zástupcem, ale určitě výhradně pracovníkem justice. Nemůžete se ho třeba dopustit vy jako občan.
A podle tohohle paragrafu ti soudci skutečně stíhání jsou. No a jestliže tam odstíhali, tuším, 5 soudců tehdy, těch, kteří jaksi deklarovali svůj odpor k evropským rozsudkům, tak od té doby tam ty rozsudky fungují, o jejich platnosti nikdo nepochybuje, nejsou zpochybňovány, jsou plně vykonávány, což u nás naprosto neexistuje. A to si myslím, že je teda obrovská mezera české justice a ta živná půda pro to zneužívání pravomoci. Zneužití justice se podle vás běžně praktikuje na všech stupních justičního systému v České republice nebo jen na některých? Tak nelze vyloučit na všech stupních, to zcela jistě, protože znám rozsudky nebo nálezy ústavního soudu, které nemají s právem co dělat. A nakonec bylo to naše sdružení, které například, když byl jmenován soudce Lichovník, tak našlo jeho rozhodnutí, které bylo učiněno v jedné z našich kauz, kde nebylo připuštěno zastoupení odborovým sdružením a bylo tam rozhodováno o tom, co je a co není odborové sdružení, což následně bylo popřeno nejvyšším soudem, přesto soudce Lichovník byl jmenován soudcem ústavního soudu. Takže potom se samozřejmě můžu ptát, co od takového ústavního soudu můžu čekat, když má takovýhle soudce. Ale obecně bych řekl, že ta tendence ke zneužívání pravomocí je zejména u těch spodních dvou stupňů, to znamená u obvodních nebo okresních a krajských, případně městského soudu v Praze. Protože to jsou soudy, se kterými ten občan nejčastěji přijde do styku. Že jo, když podá žalobu, tak ji podá k soudu prvního stupně, o odvolání rozhoduje odvolací soud. V trestních věcech, pokud to jsou běžné trestní věci, tak to též. Takže to jsou ty soudy, se kterými občan nejčastěji přijde do styku a ty soudy mezi sebou taky. To znamená, ty soudy nebo ti soudci se znají. A jestliže se tam vyskytne nějaká osoba, jako třeba si dovolím být já, to znamená, že osoba, která jim soustavně připomíná, co to jsou zákony a že by se jich měli držet, což z jejich pohledu je pohrdání soudem a kladení odporu a já nevím co, tak tu osobu potom svorně, jaksi ve vzájemné shodě, pronásledují a není to pro ně žádná potíž, žádný problém. Prostě stačí, když soudce soudu prvního stupně vydá zatykač, dá dotyčnou osobu do vazby, soudce druhého soudu nebo teda toho odvolacího soudu už jaksi předem ví, o co jde, takže to potvrdí a v podstatě proti tomu není obrany. Takže tyhle dva soudy si to háží mezi sebou a než vám se podaří ten případ dostat někam k nejvyššímu soudu, notabene k ústavnímu, tak to jsou měsíce, ne-li roky, spíš roky. Zejména teda pokud jde o ten ústavní soud. No a mezi tím jste jaksi vystaven tady té zvůli. A pokud se teda domůžete toho zázraku, že vám buď to nejvyšší nebo ústavní soud dá za pravdu, nebo dají za pravdu, tak co, tak v podstatě zruší ta předchozí rozhodnutí, vrátí to na začátek a ta zvůle klidně pokračuje dál v jiné podobě. Oni si vytvoří jinou kauzu a začnou si to zase pinkat mezi sebou, protože nikdy se jim nic nestane, vždycky mají právo na svůj právní názor, nikdy za to nejsou vedení k odpovědnosti, natož aby byli potrestáni. No tak proč ne, že jsou za to placení, ještě si vykazují, co teda mají práce, když mimochodem slyšíte v těch médiích o přeplněnosti nebo přetíženosti soudu, aby měla veřejnost představu, co to je. To jsou v podstatě uměle vytvořené kauzy, které by ve fungujícím právním státě vůbec neexistovaly. Takže představa, že dodáme do justice více soudců a zkrátí se, dejme tomu, lhuty řízení nebo něco podobného, je naprosto scestná a zcela mimo mísu, protože těch více soudců vytvoří pouze více kauz takto scestných a ten balvan nebo ta, řekněme, sněhová koule, když se valí ze svahu, tak se bude pořád nabalovat a nabalovat, takže svým způsobem je to takový podle těch Murphyho zákonů, čím více soudců do té justice dodáme, tím více prodlev a křivých rozsudků vyprodukuje. Asi tak. Minimálně teda za současného stavu nulové kontroly a nulové odpovědnosti. Dobře, a nezbývá, než se zeptat, jestli vidíte nějaké řešení problému zneužívání justice jistě, v České republice. Jistě řešení je. Říká se tomu takovým kulantním výrazem politická vůle. Když někam jdete třeba, já nevím, do Senátu, do parlamentu, jak vám vždycky řeknu, ale ona chybí politická vůle. Jo? Protože samozřejmě, když většina z těch politiků, když náhodou se někam dostanou před soud, tak ty soudy jim jdou na ruku, chovají se k ním slušně, takže oni mají pocit, že žádný problém neexistuje. No a co by si pálili prsty se soudcovskou lobby, o které, jak víme,
je mocná, je vlivná, může vám pořádně zatopit, a to i jako politikovi, pokud zůstanete sám, izolovaně, a zejména teda po té, co z politiky odejdete. No a tak kdo by to chtěl riskovat, že? Takže oni jak si radši neriskují. Já tohle můžu ilustrovat třeba na našich stránkách www.k213.cz, protože spousta lidí mi volá a píše a říká, vy jste jediný stránky, který se tou justicí skutečně zabývají. Bohužel je to pravda. Zamyslete se nad tím, kdy jste kdy viděli nějakou objektivní kritickou reportáž třeba o situaci na Městském soudě v Praze, třeba o situaci na Městském soudě v Brně, třeba o situaci u jednotlivých obvodních soudů, třeba o tom, jaké procento odvolání je u nás a jaké procento je třeba v tom srovnatelném Německu, že tam naprostá většina případů končí už rozhodnutím soudu prvního stupně, protože ty rozsudky jsou, jestli ne spravedlivě, tak minimálně akceptovatelné pro obě strany, zatímco u nás ne. U nás jsou to prostě ty rozsudky v mnoha případech tak likvidační, tak nespravedlivé, tak zrůdné, že těm stranám nebo minimálně jedné z nich nezbývá nic jiného, než se odvolávat, pokud nechce prostě přijít o veškerý majetek, veškeré jmění, nebo dejme tomu sedět 15 let za trestný čin, který nikdy nespáchal. Což se bohužel u nás také děje. Co podle vás může občan České republiky dělat, když se stane obětí justiční zvůle, podobně například jako vy? Mám na mysli i to, zda mu může pomoci nějaká organizace. No, když se stane obětí justiční zvůle, tak to bych řekl, to už je trochu pozdě. To už ty prostředky jsou velmi omezené a ona, ta justice, má tu veřejnost zpracovánu tím, že jaksi ten jednostranný směr informací o tom, že justice je svatá a honí zločince a sama se chyb nedopouští, bohužel na zatím ještě pořád podstatnou část společnosti působí nebo funguje. Takže až už je někdo stíhán, až už je někdo obviněn notabene ve vazbě nebo ve výkonu trestu, tak se mu teda dovolává velmi těžko čehokoliv. Je potřeba, aby se tím zabýval dřív, než se mu to stane. Aby se zabýval tím, co je kolem něho, aby se na lidi, kteří se stali obětí té justiční šikany nebo justiční zvůle, nedíval jako na zločince, ale minimálně se teda zajímal o podstatu těch problémů. A samozřejmě myslím si, že by mělo být imperativem každého slušného člověka se takovým lidem snažit pomoct. Minimálně tím, že informují ty, co informovat můžu, o tom, že teda ten a ten člověk je stíhan bezdůvodně, že zdaleka ne každý rozsudek, který byl vynesen, je spravedlivý nebo odpovídá důkaznímu řízení, nebo má oporu v zákoně, že to je kolikrát teda z vůle toho konkrétního soudce, ať už z jakýchkoliv důvodů. Pro příklady nemusíme chodit daleko, protože když si vezmeme poslední konstatování ústavního soudu, většinou se to potom projeví v těch populárních článcích v tisku, že ústavní soud, dejme tomu, až ústavní soud zrušil rozsudky, že jo, všechny předchozí, a vyslovil svůj úžas nad tím, jak je to možné. No tak jestliže vyslovuje svůj úžas ústavní soud, tak proč by neměl vyslovovat úžas prostý občan, že? Včera zrovna jsem četl, že soudní řízení o restituční spor trvalo tuším 20 nebo 22 let. A že teda k čemu takové soudy vlastně máme, jestliže jednou rozhodli tak, po druhé rozhodli jinak, pořád si to házeli mezi sebou, těch 20 let ani jeden z těch účastníků řízení nevěděl, komu ten dům vlastně patří. A to bych řekl, to je ještě ta relativně menší věc, kdy šlo o dům, to znamená o majetek. Zřejmě ti lidé asi měli kde bydlet a nebyli omezeni na svobodě. A teď si vemte, když jde teda, dejme tomu, o trestný čin, který jste nespáchali, a kde je trestní sazba od 10 let nahoru, já nevím, loupež, vražda. A vy jste z toho obviněn a jak si těžko prokazujete, že teda vy ne, anebo i když to prokážete, tak stejně vám nikdo nevěří a nikoho to nezajímá, to je na tom to nejhorší. Takže já si myslím, že každý člověk může dělat to, že se o to zajímá, že se snaží být informován a že se snaží informovat i ostatní. Ono nakonec ti soudci jsou přece jenom součástí společnosti, když si to nehodlají připustit, a určitě jim není příjemné, když potom chodí po ulicích a lidi se na ně dívají přes prsty a říkají si, hele, to je ten, co křivě odsoudil tam toho. Už vůbec to nebude příjemné jejich dětem, až budou chodit do školy a děti se od nich budou odtahovat a říkat, hele, tvoje máma poslala na 5 let bezdůvodně tam toho do vězení, že jo. Takže pokud by tahle společenská kontrola fungovala, tak si myslím, že bychom byli mnohem dál. Ale já se obávám, že právě díky té informační blokádě a díky tomu jednosměrnému toku informací
od justice směrem ven, to znamená, jak ona je skvělá a perfektní a jak si zasluhuje doplatit 3 roky zpátky a podobně, takže ta veřejnost je informačně značně limitována a tím pádem i neskutečně naivní, což je její hlavní problém. Pak nezbývá, než se zeptat, proč si myslíte, že je česká veřejnost o této problematice, řekněme, velmi málo informována. Málo informována, no, protože mainstream, jak se mu říká, to znamená ta velká média, ta do této problematiky zásadně nejdou. Ta soudcovská lobby je natolik vlivná a silná, že si prostě dokáže ta velká média pohlídat. Nevím, jak to dělají, řekl bych asi politikou, tak jak to dělal kdysi Heidrich, cukru a biče, to znamená těm, kteří o nich referují hezky, tak jim přihrávají zajímavé kauzy, včas se o nich dozví, tím pádem mají teda naplněné čtenářstvo, že jo, mají sledovanost a tak dále. Těm ostatním, pokud by to náhodou někdo chtěl zkusit, no tak samozřejmě nic, případně ještě teda trestní stíhání. Trestné činy tady máme jaksi na bílední, pohrdání soudem, že například. A ty novináři, já jsem nedávno četl jejich označení jako prestituti, no, nevím, myslím si, že v některých těch případech to i na místě je. To jsou prostě lidé, jejich zájmem není pravdivě informovat veřejnost, ale dobře posloužit těm svým pánům, ať už to jsou teda ti páni z těch vydavatelství, anebo řekněme ještě někdo mocnější, kdo tahá za nitky ze zákulisí a říká, o tomhle problému mluvte, o tomhle problému nemluvte, o tomhle tématu mluvte tak a o tomhle tématu mluvte onak. A o tomhle vůbec. No, takže to si myslím, že je hlavní příčina toho, proč je ta veřejnost tak málo informovaná. A to vzdor tomu, že teda máme internet, na tom internetu už lze leco dohledat, ale narážíme na to, kdo je uživatelem internetu, že obávám se, že ta velká část, řekněme, té méně vnímavé společnosti, ta pořád spoléhá na to, co slyší z televize nebo z rádia. A to sám teda můžu posoudit, že to jsou naprosto kusé, objektivní skutečnosti neodpovídající informace. To, co říkáte, je ale poněkud depresivní a pro občana to znamená vyhledat si divné nějaké jiné místo k životu, k bytí, k existenci. No, žádná moc, ani soudní moc, nemůže jít proti většině veřejnosti. Takže já jsem přesvědčen o tom, že problém spočívá právě v informování veřejnosti a v rozšíření povědomí o tom, v jakém stavu ta justice v současnosti je a že představuje skutečně reálnou hrozbu. A pokud si tohle bude uvědomovat podstatná část společnosti, ideálně samozřejmě velká většina, ale když ne velká většina, tak alespoň podstatná část, tak se to začne měnit. Jenomže já se domnívám, že tenhle stav ještě zdaleka nenastal. A je to vidět například na těch volebních programech. Všimněte si, kdy která strana měla co v programu s justicí. Tam nic nenajdete, jenom to, že má být výkonná, spravedlivá a obecné proklamace, které vedou k tomu stavu, který vidíme dnes. To znamená nulové kontrolní mechanismy, nulová zodpovědnost. Tak a závěrem se vás ještě jednou zeptám. Vy jste nyní hledán policií České republiky, měl byste nastoupit výkon trestu za to, že jste řekl soudci, že vy jste se ho zeptal, jestli náhodou není blázen, nebo jestli není blázen, za to vás teda odsoudil na 5 měsíců do vězení. Nastoupíte, nenastoupíte, přihlásíte se té policii nebo nepřihlásíte? Ne, tak já jaksi dobrovolně spolupracovat na státní zvůli rozhodně nebudu. Ono, jednak je to proti mému přesvědčení, jednak by se to mohlo i obrátit proti mně nebo proti podobným lidem obecně, protože oni by potom řekli, a to často dělají, třeba potom, když potom probíhají ty jednotlivé soudy o odškodné, až ten rozsudek někdo nakrásně zruší a řekne, byl to nesmysl od samého začátku, tak to ministerstvo spravedlnosti argumentuje, ale vždyť vy jste nastoupil dobrovolně, vám se to líbilo, že jo? Vy jste asi neměl co jíst, proto jste byl ve vězení, my jsme vás 5 roku živili, takže to nám ještě naopak dlužíte. Tohle jsou skutečně jejich argumenty. Tohle skutečně veřejně prezentuje ministerstvo spravedlnosti České republiky. Takže už jenom proto, abych jim tyhle argumenty vzal jaksi z rukávu, tak rozhodně dobrovolně nikam nastupovat nebudu a na žádné zvůli 5měsíční za dotaz na soudce se dobrovolně podílet nebudu.